Už nemám paměť. Je. Jo, jsi z mozku. No, to zpráva, furt nemůžu chytit signál. Nemám žádný signál. Počkej. Furt žádný signál. Počkej. Furt žádný signál. Takový. Máš signál? Au. Ale možná, že už ten signál jako... Přes trochu Tam došel. hrozně malý prsta, když se toho ležím. No možná pořád větší než já. Ne, já jsem Čas musím sednout, musím na takové ruce k sobě. Proto to je nuda? Tak. Když znáš to na vzpomínek, tak neštíláš. No tak. Karlo, ty mě taky znáš, tak nevím, co děláš. Hej! Ty to si pamatuju? Ty jsi mi na stole svazek. Tak já byl třeba, když jsi balil, tak se tam chodím kozám. To je hezký, tak jsme se tady takhle odhalili. Tak Jo, já mě to připomíná úplně Beverly Hills 920. Všichni spí s každým, vole. Tak už to půjde dolů, Gáby. Skončím jako, jo? No tak to sundej a pak jdi třeba na balkon. Tak já to jdu zdokumentovat. Ale to teď se nebude vidět, Gáby. Já zhodím dolů. Proč? Ale tam fakt nebudu vidět ty prsa. To taky ne. No ale už tam jsou vidět. Časek je, no. No, Máme větší. tak na zahraj nějaký divadýlko, ne? A jsem myslel třeba, ahoj mami. A normálně podprsenka dole. Ne. Ale já ji tam hodím. Můžeš ji tam hodit? Tak co tady děláš, že ji tam hodíš? Jo! Tomu Bradovi jsem to měl ukázat, než odešel. Tady ty komu čochtat asi do rána, vole. Ne, jsi se prej povídali, ne? To by říkal, že spolu mrdali? Tam byla jenom nějaká výhoň, vole. Jako jí, jo? Ne, vole. To je vůbec slyšet ten zvuk. To je to ještě prostě Není.